Ahoj, vítám vás já, Jakub, a prostě vás já vítám. Takového videa prostě, aby se vám to prostě líbilo, to video. Tak. Jo, ok. Budu natáčet, budu natáčet. To je první video na můj nový kanál, víte, mám nový čistý počítač, konečně. Odkazy vše popisu. Mám puštěnou písničku Ego, ale ještě něco jiná písnička. Všechny písničky budete mě popisu videa. No, možná ne, možná jo, to si já ještě rozmyslím. Natáčet Counter, ale ze začátku budu natáčet Counter-Strike s Counterem. A pak když tak naposled budu natáčet Have Forest a pak Minecraft. A ještě jiné videa. Jak se natočím Minecraft, jak se na to Have Forest, co jsem na to já stáhnu. Prostě tak, no. To je všechno. Otázky mi můžete psát do komentů, do komentářů, jak chcete vy, jo. To si ještě změním ten obrazek, ale možná si ho tam nechám, to ještě jak vidíte, máte Minecraft, Bungee Jump, Steam, Minecraft, manuál Minecraftu, Have Forest a videa, co jsem leží. Kdybyste slyšeli nějaký hlas, omlouvám se, to byla moje mamka nebo někdo jiný. OK. Budu natáčet, budu streamovat, budu natáčet gameplay. Prosím vás, subscribujte, lajkujte a ať mám co nejvíc lajků, blíží velké prázdniny a prostě, aby se vám to líbilo. To je zatím vše z tohoto videa, mějte se, jak se blíží pomalu velké prázdniny, tak si jich co nejvíc užijte, co to jde a nevím, co jiného říct, tak asi čus, bus